Já vás zdravím, moje jméno je Michal Doubek a dneska se společně podíváme znovu na čtenářské okénko a na pět knih, které bych vám rád doporučil z mé knihovny. Tak pojďme na to. Já jsem vám slíbil v minulém videu, v úplně úvodním čtenářském okénku, dám vám, uh, info, dám vám nahoru infokartu, uh, můžete se podívat, pokud jste to neviděli. Já uh, jsem vám slíbil, že čas od času se podívám do mé knihovny a vyberu vám pět zajímavých knih, uh, které bych vám doporučil. A rozhodl jsem se, že to nebudou jenom knihy o financích, protože mě zajímá i témata jako podnikání, osobní růst, šťastnější život a tak dále a tak dále, psychologie. Takže vždycky se pokusím vybrat nějaký mix, aby každý z vás si tam třeba něco pro sebe našel. No a jako první knihu teda začnu s finanční knihou a to je kniha Osobní finance od Petra Sirového a Tomáše Tyla. Oba dva tady, tyhle kolegy, tak velmi dobře znám. A knížka Osobní finance je v podstatě takový základ úplně pro všechny. Když jsem se ptal třeba kolegů, jakou knížku by doporučili úplným lajkům, kteří nerozumí zatím financím, investování, nemají tak velkou finanční gramotnost, tak mě právě doporučili knížku Osobní finance. Teda tady ta fialová, tak je druhé aktualizované vydání, ale teďka v roce 2020 tak Petr s Tomášem vydali, mám pocit, další aktualizované vydání. Už nemá fialovou barvu, ale to se když tak podívejte na internetu, ale určitě doporučuji si koupit tu z roku 2020, protože tuto, co mám já, tak je z roku 2014, takže některé věci by tam nemusely být úplně aktuální. Ta knížka je skvělá v tom, že vám dá vlastně základní průřez všemi informacemi, co se týče finančního světa. Takže najdete zde v obsahu témata jako finanční plánování, zajištění rizik, investování, investiční produkty, úvěry a podobně. Dávám jednoduše takové dobré základy pro to, abyste se mohli vzdělávat dál. V podstatě taková nádstavba pak a rozšíření do praxe můžou být i moje vzdělávací kurzy, které mám na portálu Naučme se a kde právě také najdete tyto základy Informace, jakožto osobní finance, jak začít s investováním, jak na pojištění a podobně, které vám mohou pomoct v těch prvních krocích při vašem finančním plánování. Takže knížka osobní finance určitě doporučuji všem mít v knihovně. Není to pouze pro finanční poradce, jsou tam opravdu základy úplně pro všechny. Když se podíváme na druhou knížku, kterou jsem vybral, tak je to opět od Tomáše Tyla, tentokrát bez Petra Syrového. A Tomáš Tyl před mnoha lety napsal knížku 10 způsobů, jak se nenechat připravit o peníze. A v té knížce právě je to, řekl bych, možná i rozšíření ty knížky o osobních financích. Ona teda ta knížka je, mám pocit, z roku 2000. 2013, takže už má 7 let. Nicméně spoustu těch principů a informací tak byly platné před 100 lety a budou podle mě platné i za 100 let. A je dobré, že v této knižce najdete vlastně informace o tom, čemu se vlastně byhnout v tom investičním světě. Protože spoustu z nás pořád dostávají nějaké nabídky, ať už do e-mailu nebo na Google furt na nás vyskakují, tam investujte garantovaný výnos, investujte teď ideální zlato, teď jsou ideální diamanty, teď je do Forexu, teď jsou kryptoměny a podobně vždycky vlastně lákají na zaručenou investici. No a Tomáš krásně a hlavně na tvrdých datech ukazuje je na to, na co si dát pozor, jaké rizika hrozí při investování do akcí, jaké hrozí rizika při diamantech, při zlatě, co je to ponziho schéma a tak dále, jednoduše na co si dát pozor. Takže určitě tuto knížku můžu doporučit. Taky si myslím, že patří do knihovny každého z nás a i pro lajky. Já si myslím, že Tomáš to i tak psal. Pojďme na třetí knížku, a to je knížka Naučte se investovat od Dana Gladyše. Dana Gladyše taky velmi dobře znám. Ta knížka je pro lidi, kteří se v podstatě zase další nástavba těch dvou knížek. Ta knížka se věnuje pouze investování. Pokud vás zajímají investice, a především i třeba investice do akcí. Já jsem v minulém videu, v minulém čtenářském okinku doporučoval takovou základní bibli všech investorů, a to Inteligentní investor od Benjamina Grahama. No a v podstatě Dan uh, si myslím, že tu knížku krásně rozšiřuje a dívá se na konkrétní typy, na co si dát pozor při investování do akcí. Uh, já jenom teda podotknu, že ta knížka je z roku 2006, takže uh, už něco matuje je teda samozřejmě já tady mám koukám sedmý dotisk druhého vydání Praha 2012 takže dan to i několikrát aktualizoval a ale zase je to podstatě o těch základních principech. Když se podíváte na tu titulku té knížky, jak správně vybírat levné akcie, jak se vyhnout rizikům a spekulacím, jak se orientovat mezi investičními strategií, jak zvládnout své emoce při nakupování, jak řešit měnové riziko a tak dále a tak dále. Ale je to už dost jakoby konkrétní knížka hodně o investování do akcí, protože Dan Gladiš má vlastně svůj akciový investiční fond a věnuje se tomu v podstatě celý život. Takže tohle bych už spíš do Doporučil potom lidem, kteří vyloženě se zajímají a chtějí pochopit víc investování do akcí. Dan pak napsal ještě jednu knížku, mám pocit, 2.15, 2.16, když tak vám ji ukážu. A nebo víte co? Já to udělám jinak, já se tady otočím a najdu vám ji rovnou, abych jste si nemysleli, že, že bych třeba kecala, že ty knížky opravdu nemám v knihovně. Tak Dan a řeknu vám přesně, je to. 2015, ano, tak Dan Gladiš, akciové investice, v podstatě další jakoby nástavba nebo pokračování možná té první knížky Naučte se investovat, tak se rozhodl, že už to nebude aktualizovat a že radši napíše novou knížku. A vlastně tady v té knížce opět rozšiřuje v podstatě svý znalosti a informace z té první knížky. Myslím si, že i výrazně doplňuje a je trošičku odlišná. Spoustu lidí tvrdí, že ta druhá knížka je ještě lepší než ta první. Já si myslím, že je dobrý si klidně přečíst obě dvě. Takže udělám výjimku, dneska to nebude pět, ale šest knížek, ale od stejného autora. A mimochodem Dan Gladiš je hodně aktivní, co se týče investování, takže můžete si ho přidávat vlastně i na Facebooku, jeho stránku Vltava Fund, což je jeho investiční fond, kde se snaží dávat nějaké investiční myšlenky. Takže určitě je to člověk, který stojí za to ho sledovat. No a pojďme z finančního světa trošičku do jiných vod a do vod osobního rozvoje a psychologie. A já jsem vám vybral moji asi jednu z nejoblíbenějších knížek a to je knížka Vaše bludy od amerického, amerického psychiatra Wayne Dyer. A knížka Vaše bludy tak mě hodně pomohla když jsem před lety v životě trošku tápal, neměl jsem třeba dostatečné sebevědomí, pokládal jsem si takové jako otázky, co si o mě myslí druzí a je to i pro lidi tady zase, když se podívám na tu titulku. Stává se vám, že říkáte ano, když vlastně chcete říct ne. Umíte ovládat své pocity. Je to v podstatě hodně o tom, O tom, jak pracovat se svou vlastní hlavou, se svými vlastními myšlenkami a, a jednoduše jak vyvracet svoje vlastní domněnky, a ta knížka mluví za vše. Vaše bludy. Každý z nás prostě nad něčím přemýšlí a, a může ho to právě potom zpomalovat v tom růstu, ať už osobním nebo podnikatelském. Takže pokud si pokládáte tyto otázky, možná v životě jste na nějaké křižovatce, eh, tak si myslím, že knížka Vaše bludy eh, opravdu stojí za přečtení. A doporučuji všem, i těm, co nemají žádné problémy a jsou, <laughs> jsou zdraví v uvozovkách. No a poslední knížka, kterou jsem si nechal nakonec, moje velmi oblíbená knížka Peníze nebo život od Tomáše Heislera. Tomáše zase velmi dobře, velmi dobře znám. Sleduju už ho poměrně dost dlouho, já si myslím, že takových jako 8-9 let. A toto je jedna z jeho prvních knížek. Tomáš vlastně Heisler má i vlastní nakladatelství, nakladatelství People.com, kde vydávají vlastně svoje knížky nebo knížky cizích lidí z Ameriky přeložené do češtiny a podobně, věnující se svobodnému podnikání a právě osobnímu rozvoji a důležitým společenským tématům. A toto teda napsal, napsal přímo Tomáš, jak přestat vydělávat na život a začít i v práci žít. Tomáš se dlouhodobě specializuje na to, jak jednoduše dělat v životě to, co milujete a ještě být za to zaplacení. Protože on sám pracoval dlouhý roky v korporátu a zjistil, že spoustu lidí pracuje od nevidím do nevidím, pracuje jenom proto, aby to někam dotáhli, aby vydělali co nejvíc, ale vlastně moci neužívají ten, ten život. A on tvrdí, že každý z nás e, má určitý talent a, a má určité schopnosti, e, které vlastně může, pak, můžou pak i přetavit v peníze. To znamená, je to o tom najít v životě to, co vás baví, naučit se tím vydělávat, vydělávat peníze a jednoduše se tím bavit. A samozřejmě má to i přesah do toho, jestli. Děláte v životě i to, co pomůže společnosti, jestli děláte práci nebo povolání, která pomáhá ostatním a vlastně se necháte nebo zanecháte tady té společnosti i něco, něco navíc. Jednoduše pomůžete tím, co děláte, pomůžete druhým lidem. Takže knížka Peníze nebo život, to je jako velmi moje oblíbená jako a srdcová, srdcová záležitost, takže určitě můžu doporučit, pokud vás tady toto téma zajímá více do hloubky. Tak to bylo pět, respektive šest knížek v dnešním čtenářském okénku. Já budu určitě rád, pokud mi dáte do komentářů dolů vědět, jestli jste třeba nějakou knížku četli a jestli máte taky tak dobrou zkušenost s nimi jako já. Pokud máte nějaký jiný tip na zajímavé knihy, tak určitě mě dejte, dejte dolů vědět. Já budu rád za jakoukoliv knížku novou, kterou třeba ještě neznám a můžu se obohatit. A budu se těšit třeba příště u dalšího čtenářského okénka. Ať se daří. are